So, Mr. Howard, how did you enjoy today's match and stay in Prague? Still staying in Prague. I'd like to thank Admira for bringing us here today, doing all this for today, and I enjoyed, really enjoyed the match. I thought it was a very, very good game. First 10 minutes, second half, I think Admira had the run on us, but after, I think our lads got back into it and went on. Scored 3 cracking goals, and can't say anything more than that. They were brilliant today. Tréner hovorí, že ako zápas bol veľmi dobrý, že prvých 10 minút druhého polčasu, že Admira nás trošku zaskočila tým gólom, ale potom naši chalani sa ako trošku zobudili a začali hrať futbal taký, ako sme zvyknutí a proste, že dali tie ďalšie 3 góly a že je veľmi spokojný s tým zápasom, že zápas mal veľmi dobrý úroveň. Ďakujem a zeptám sa do Mantyho trénera. Súpeš, překvapil, kvalitní výkon, těžký soupeř. No tak soupeř byl určitě těžký, my jsme ho včera viděli hrát po Černicích a kluky jsem připravoval, že to nebylo lehké utkání, nicméně jsme byli zaskočeni a myslím si, že kluci trošku zalekli toho utkání a bylo to vidět celý první poločas. Ve druhé půli, začátkem druhé půle jsme na soupeře prakticky vlítli, dali jsme branku, ale pak už nám docházely síly, protože kvalita soupeře byla obrovská a opravdu ty kluci ze strany soupeře jezdili nahoru dolů a jejich nejlepším hráčem asi byl Jack Kelly, který je opravdu výborný. Thank you very much. Děkuji. Všetko dobré. Super, Maria. Ďakujem. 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 Ďakujem